Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a dnešní video bude po delší době vlog, který jste moc chtěli. No a dneska to bude vlog ze zoo, protože jedeme s mojí mamkou a samozřejmě se Zuzkou do zoo, tak vám z toho udělám takový sestřih, doufám, že se vám video bude líbit a my zatím jsme teďka na cestě a až budeme v zoo, tak se vám zase ozvu. Tak tady Zuzka si už leží, má na sobě postroj, protože bude celou dobu spíš na vodítku, tak jsem si řekla, že ať může i klidně tahat a teda už jedeme. Tak už máme lístek a jsme teda v zoo a máme tady první zvířátka. A tady je Zuzka. Kuk. Tak tady máme nějaký opičáky, který evidentně chtějí být na kameře. Jo. Tak schválně, kdo poznáte, co je tohle za zvíře? Jo, je to mravenečník. Jako na to, že prší a vlastně mohli jsme jít v úplně jiný den, tak se divím, že těch zvířat, zatím jsme tady chvíli, jo, ale že tady tak moc, jo, takže tady máte krásný pelikány, jo. Tady je osamělý ptáček, taková zmuklá slepice. Chceš říct něco do vlogu? Jsi slavnej? Asi ne. Že vyplatí se jít do zoo, i když prší, protože potom uvidíte třeba něco jako makak, který somruje od pána, co tady pracuje, nějaký jídlo, nebo trošku malej fight od paovcí a tak, takže určitě choďte do zoo i v dešti. Tak, tady máme třeba kozorožce kavkazskýho, doufám, že to říkám dobře, a pár jich bylo už tamhle dál i na těch skalách. Takže, ale tady ty dva, tady kapo velký a ten se má trošku nakřivo růžet, ty jsou radši tady, i když furt na ně prší. Tak teďka šlapeme tady do kopce, uvidíme kam dojdeme, jinak se omlouváme, si to je trošičku upršený, ale jestli jste si nevšimli, tak prší. A teďka dojdeme zase k nějakým jiným zvířátkům. Tak. Chtěli jsme se podívat na tygra usurijskýho, ale bohužel nikde ho nevidíme. Teda tak na obrázku se na něj můžeme podívat. I Zuzka hledala Zuzu, ale nějak se nenašel, takže... Ale já se mu nedivím zase, proč bych chtěl být v tom dešti, jo? Tak aspoň velké zvířátka máme. Máme tady malý sloníky, který mi odcházejí ze záběru. Super. A tamhle je velký sloník, který ho asi vidíte hodně z dálky, ale máme slony aspoň. Tak co ty výletníku? Zuzu? Ahoj. Zuzka je taková jako zmoklá slípka, ale nějaký to nevadí, i když ten výraz je takový nic moc, no. Tak a teďka jdeme na žirafy se podívat a různý ty další zvířátka, ale hlavně na žirafy. Tak jsme se chtěli podívat na žirafy a tady třeba jako nějaká voduška červená a tyhle ty další zvířátka, ale evidentně budou tamhle v tom vnitřním pavilonu, uvidíme, jak moc tam bude narváno a snad vám něco natočím, ale někdy ty lidi fakt na mě koukají jak na blba. Tak už vím, proč je tam tak narváno, protože dneska je Mezinárodní den žiraf a žirafy mají svůj vlastní program. Tak a teď si ukážeme zvířat, který mají určitě všichni rádi. Můžete hádat, co to bude. A budou to... Sorry, kapi! Akorát nevím, jestli úplně vidíte. Sorry, katka! Tady je i Zuzka. Jo, Zuzka, vidíte jí. Tady jsem já, ahoj. Ona je tak rozkočná a tamhle jsou malinký, ty nevím, jestli vidíte. No, chceš nám říct něco do vlogu? Evidentně tě vůbec nezajímá, no tak nebudu otravovat. Tak já vím, že asi mě úplně neslyšíte, nebo doufám, že mě aspoň trochu slyšíte. A vím, že je tady trošku horší kvalita, ale tady máme hromáček kapsy. A nakonec i žiraf jsme se dočkali. Ty jsou fakt hezký. Oh,
Hajda, Zuziku. Ty jsi nemohla k žirafám, no. Byla hodná? Byla. Tak to je dobře, no jo. Takže jak jsem mluvila o tom žirafem dnu, nebo mezinárodním žirafem dnu, tak vlastně tady jsou nějaký žirafí obchůdek, můžete si tady něco jakoby koupit se spojitosti se žirafama a vlastně potom tady i paní, což můžete slyšet, nevím, jestli mě úplně slyšíte, povídá o žirafách a něco o nich, takže tady mají dnešní program a je to docela zajímavý a vlastně docela hustý, že zrovna dneska to je. Tak, teďka tady máme i lamy, který si tady žerou seno, nebo aspoň tady ty. A v ostatní všechno možný. Čau, tamhle ta na nás kouká. A tam jsou hroši, který sedějí. Tak a aby jsme mohli říct, že jsme byli v zoo, tak tady máme tady tu sošku, což vy, co jste z Prahy a určitě jste několikrát byli v zoo, tak ji moc dobře známe. Tak já si ho pohledím. No a dali jsme si taky zmrzku. Mamka má taky. Je dobrá? Moc dobrá. No, já mám tady čokoládu a vanilku a mamka má vanilku. Takže dobrý. Tady je asi nějaký rande. Možná je ruším, jsem paparazzi takovej. Oh, námluvy. Tak asi ne. Tak teďka už začalo trošku méně pršet a teď jdeme zase někam nahoru a máme tady takovýhle nádherný výhled. Jako, vidíte to? Výhled na Prahu. A jdeme vlastně tady nějakou, jak kdyby papouší stezkou, nevím, jestli to vidíte. A já jsem ráda, že teda začalo už mít pršet a uvidíme, kam zase dojdeme. Ale prej psali na nějakou vyhlídku, tak snad tam bude nějaká hezká vyhlídka. Tak a co je pro Pražskou zoo nejvíc typický? Jasně, že kuň převalský, takže tady máme i s hezkým hřívátkem. A různýma strakama, ale... Hlavně, že jsou tady koně převalský. Kdyby se asi přišli k tomuhle pavilonu, tak si taky řeknete, tady nic není. A najednou. Kuk, je tu los, který si tady takhle chilluje. Jo. A rostou mu nový parůšky. Tak my teďka už jdeme zase zpátky dolů cestou, co jsme nahoru přišli. A co ještě teda taky nějaký čas zabere, tamhle nějaký koník, nevím, jestli ho vidíte. A uvidíme, jestli tam zajdeme ještě k nějakým zvířátkům, který jsme třeba na začátku neviděli nebo k ním nešli, takže tak. Takže hlavní hvězdy, plameňáci, jsou teda trošku vybledlí. Tak, ahoj, zoo, tak my už jdeme, no, prošli jsme si to hezky. Tak my už jsme přijeli domů, je to už nějaká docela ta doba, co jsme přijeli, no a úplně jsem zapomněla ukončit tady tohle video, tenhle ten vlog, takže pokud se vám tenhle vlog nebo tohle video líbilo, určitě tady zanechejte palec nahoru, tím nás moc podpoříte. Určitě nám dejte i odběr a sdílením nám taky moc pomůžete. My jsme si dnešní den moc užili a budu se na vás těšit u dalšího videa nebo dalšího vlogu. Tak se zatím mějte hezky a pac a pusu!